Ahojte приятели, привет друзья, с вами Яна, а YouTube канал Супер Русчина. Днес будемо мати розговор з дівчатами, які походять з Чеської Республіки, але моментально штудують в Руску в Петрограді. Ahojte дівчата. Ahoj. Ahoj. Привет, привет. Дякую, že ste došli. No a dnes by som sa vás chcela spýtať na váš život, na vašu školu v Petrohrade. Ako sa vám páči, škola, ako sa vám páči celkovo bývať v Petrohrade. Ale na začiatku poďme sa predstaviť. Janka, odkiaľ si a prečo si sa vlastne rozhodla študovať v Petrohrade? Dobře, tak jak už jste řekla, já jsem Jana a pocházím teda z Kroměříže, což je takové malé městečko na Moravě v České republice. Rozhodla jsem se teda studovat na Petrohradské státní univerzitě kvůli té zkušenosti hlavně i kvůli tomu, že jsem si chtěla zlepšit nějakým způsobem ruštinu a taky studovat angličtinu a tím, že jsem se dostala vlastně na univerzitu, tak to byl skvělý způsob, jak spojit i angličtinu, i ruštinu. Takže od malička si se zaujímala o jazyky, či... Ano, můžeme to tak říct. Od 3 let se vlastně učím anglicky a k ruštině jsem přišla na střední škole v prváku, takže to byly nějaké 4 roky, než jsem vlastně šla studovat sem. Irena, ahoj. Ahoj. Povedz trošku o sobě těž. No, my jsme vlastně dvojčata, sestry. Ano. Moc to nejde vidět sice, ale jsme, protože jsme podobní na sebe. A vlastně já bych řekla, že stejně jako moje sestra jsem se rozhodla pro studium v Rusku právě kvůli jazykům, že vlastně jsem věděla, že bude možnost se jakoby učit rusky nebo zlepšit si ruštinu, protože obě dvě jsme vlastně začali se studiem ruštiny na Gimplu v prváku. Já určitě to nelituju, protože mně se moc Rusko líbí a mám ráda ruštinu jako jazyk. Veľmi zaujímavé, lebo väčšinou sestry majú možno rôzne záujmy a vy ste takto spolu mali v podstate jeden záujem o jazyky, o ruštinu. To veľmi zaujímavé. Nebylo tak, že jedna ťahala, že pojďme, ne? Ne, naštěstí ne. My jsme takové hodně podobné v tomto. I jako co se týká třeba humanitní předměty, nám vždycky šly obou více než třeba matematika, fyzika a takové, takže jsme určitě rádi, že máme možnost a že jsme byli teda obě přijaté, protože nevím, jak by to dopadlo, kdyby třeba jenom jedna z nás byla přijatá a druhá ne, to by asi bylo takové horší. Áno, to veľmi zaujímavé, že mali ste podobné záujmy a hlavne, že ste obie takto talentované, že sa vám podarilo spolu sa dostať na univerzitu, lebo tam bol, ako sa to povie, konkurs? Súťaž? Můžeme říct, no. Konkurs a obie ste dostali tie miesta zadarmo. Ano. To super skvelé. Teraz momentálne ste na 4. ročníku. A povedzte trošku o svojich prvých pocitoch, o svoj prvý dojem, keď ste boli v 1. ročníku. Ako prebiehalo, ako bola vaša škola? Bolo to ťažké, alebo všetko bolo hneď super? Tak za mě já můžu říct, že ze začátku to bylo takové těžší, skrz to, že samozřejmě člověk se učí třeba 4 roky nějaký jazyk, ale když přijde do toho státu, tak je to prostě jiné, než když se to učí jako člověk za prvé přízvuk těch lidí, ty lidé na tebe nemluví pomalu, mluví různé, nebo prostě nějaké různé slangové řeči, že to bylo hodně těžké jako s rozuměním. A z rychlostí hlavně, no. Že stejně jako třeba my jako Češi nebo i Slováci mluvíme strašně rychle, tak Rusové úplně to stejné. Třeba v jiných jazycích mi přijde, že tak moc není, takže to bylo asi takové těžší. A samozřejmě nějaké jako odborné slovíčka a terminologie a takové věci byly určitě těžší se naučit. Nicméně tím, že je to slovanský jazyk, tak to bylo o něco jednodušší, že člověk si některé ty věci logicky pospojoval, co by to mohlo znamenat a tak. Ale prvák byl určitě jako jeden z těch nejtěžších ročníků, no. Prvý nejtěžší pro tebe. Irena, pro tebe? Souhlasím asi s tím samým, že vlastně jakoby první bylo těžké si zvyknout na ten jazyk, protože vy taky spoustu slov zkracujete nebo říkáte třeba jinak. Musel zvyknout na to, na styl jakoby řeči každého toho člověka, řekněme tak, že na univerzitě třeba s tebou mluví jakoby pomalej, v reálném životě s tebou mluví rychleji prostě, nebo že třeba nevyslovují úplně pořádně, že? Takže to může být jakoby těžší a ze začátku jsem nerozuměla skoro nic. Upřímně řečeno. Aj napriek tomu, že si sa učili 4 roky. Ano, takže pokud se někdo učí nějaký jazyk a nerozumí rodilým mluvčím, tak je to v pohodě, protože tak to má spousta lidí. Jo, my jsme přijeli a někdo se ptal, jak dělá, a já jsem taky nerozuměla vůbec, jsem se ptala, kvôli tomu prízvuku. Jo, určite. To bolo náročné, no hodne. A povedzte trošku viac o vašej triede. Máte tam iných cudzincov, či iba vy ste? U nás na katedře vlastně jsou jakoby i Rusové, i většinou
studenti, pokud jsou to cizinci, tak většinou jsou z toho společenství nezávislých států typu Arménie, Azerbajdžán a tady těch států. A jinak z Asie, třeba z Japonska tam jsou, nebo z Číny, nebo z jinakších jakoby tady těch zemí. Jsou tam i lidi z Afriky, myslím, že tam jsou teďka. Takže tam po škole máme tak pár černoušků. Spousta cizinců. No. Jo. Přijíždí za vzděláním do Ruska. Teraz máte už poslední 4. ročník, máte už bakalárské práce připravené? Jo, začneme právě psat, protože na nás taky tlačí, ať máme vlastně už tu teoretickou část hotovou do prosince, takže vlastně už to jakož tak pomalu píšeme. A jinak já bych řekla, že nejtěžší byl asi třeťák, že tam bylo spoustu jakoby, těch odborných předmětů a všeho. A teď už to takové volnější a je to v pohodě, si myslím. A myslím si, že jsme nepovedali o vaší fakultě. Jo, to bylo dobré zmínit. Ako máte fakultu? Máme, teďka bych to řekla správně, filologická fakulta to je. A obě teda studujeme úplně stejný obor, je to anglický jazyk s literaturou. Anglický jazyk. Takže je tam literatura a s tím, že teda jsme tam měli i hodně ruské literatury a i jako nějaký úvod do ruské kultury, dejme tomu, skrz to, že vzhledem k tomu, že studujeme na Ruské univerzitě, tak aby jako jsme něco věděli, protože by to bylo fajn, že? A historie Ruska vlastně a jakoby základy nějakého práva vlastně, co se týká jakoby tady v Rusku, práva vědění. Dobre, no a aké máte plány? Teraz máte poslední 4. rok a ako vidíte to ďalej? Inak v Rusku bakalár máme 4 roky, takže ďalej dievčata majú na výber, či budú chcieť študovať magisterské štúdium, alebo hlavne kde? V Rusku, v Petrohrade, alebo niekde inde? Aké máte teraz plány? Tak já teda tak trošku váhám, jestli se vrátit do Česka a nebo jestli studovat tady dál magistra, protože se mi tady na ruském školství hodně líbí to, že si člověk může vybrat, když chce jít na magistra, tak vlastně jiný obor, nebo jak to říct, což u nás v Česku v podstatě nejde. Že já jsem tady začala se zajímat hodně o sport, tak bych chtěla teoreticky pokračovat na magistra v nějakém jako sportovním odvětví. Takže uvidím, no, jestli to bude v Petrohradu, nebo v Moskvě, nebo v Kaliningradu jsem se i koukala, to se asi pozná, ale určitě bych to chtěla zkusit, protože jsem spokojená celkově i se školstvím tady v Rusku, jak to tady funguje, i co se týká jako přístupu třeba učitelů, a celkově i to město a stát se mi jako líbí, takže. O aký šport se zaujímáš? Povedz o tom trošku dobře, viac, dobře. aby jsme dozvěděli. Tak já teda vlastně vystupuji, jsem chtěla říct. To je hrozně složité někdy, když, jak jsme prostě, jak máš slovanský národy, nebo prostě jazyky, tak třeba, že jo, je vystupať a my máme jako vystupovat třeba z autobusu nebo něco takového. Ano. A je to úplně, že občas takové složité, no. Takže jak to říct česky. Ako to po česky vystupať? Soutěžit. Právě okay. Úplně jiné slovo, takže to takový, no. Tak tady teda můžu říct, že se zabývám powerliftingem. Spíše teda bench press, není to jako pro ty z vás, kteří se k tomu nějak jako mají tomu blíž, tak není to jako trojboj, ale je to jenom bench press a řekla bych, že jsem tady celkem úspěšná, dejme tomu. Mám za sebou pár už soutěží a celkem úspěšných tam 1., 2., 3. místo a tak různě. A ještě teda soutěžím v bikini fitness. Super. Takže takové 2 celkem odlišné věci, můžeme říct. Od lingvistiky k športu. Áno. A ako vznikol taký nápad? Samozrejme rozumiem, že si zaujímalo o šport, chodila si do fitka, ale ako ti vznikol nápad, že budeš súťažiť, vystúpať? Za mnou teda přišel... Trenér? Jo, ano, přišel za mnou trenér do fitka, že moje váhy nejsou až tak špatný a že jestli bych nechtěla zkusit si tady zasoutěžit, tak jsem si říkala, že je to dobrá příležitost, protože vím, že tady v Rusku jste na to takový hodně, že tady jsou v tom ty peníze v tom sportu. Je to strašně vidět třeba oproti Česku, že tady a i co se týká cen, a i co se týká jako místa provedení, no, kde prostě ty soutěže se konají a všechno, jde vidět, že se o to hodně zajímají, plus samozřejmě Rusové jsou hodně jako dobří v tady těchto věcech taky. Takže jsem říkala, že by to byla fajn zkušenost tomu studiu teda přidat ještě nějakou jako jinou. A ne, tu jsem ráda hodně, že jsem začala. Super, takže tréner ťa motivoval. Áno. Motivoval. Dobre, super. Irena, ty máš aké plány ďalej? Já bych chtěla určitě pokračovat na magistra.
a potom dále nejspíš i na doktorát. Pokud to jakoby vyjde, protože bych chtěla vyučovat na univerzitě. Aha. Takže jako to bude vlastně potřeba v podstatě. A Nebo čo já by si vím, že chcel v učiť? já bych chtěla, já právě, že jsem chtěla jít na jakoby univerzitu učit, abych mohla učit i různé ty vědní disciplíny, jakoby prostě, že třeba, já nevím, fonetiku nebo fonologii a takhle, a nejenom vyloženě ten jazyk jako takový, protože mě to celkem zajímá, právě tady ty jakoby vědní disciplíny, řekněme tak. Takže určitě na magistra. A právě jsem přemýšlela, jestli zase do Ruska si podat přihlášku, anebo do Česka, ale když se zamyslím nad tím, že bych jakoby odjela navždycky už z Petrohradu, tak je mi to hrozně líto, protože vím, že pak třeba může to být nějak, neříkám, že těžší se dostat zpátky, ale teďko mám vlastně dlouhodobé vízum roční, více vstupové, takže vlastně můžu přejít jakoby domů a zpátky do Ruska, že to je takové jednodušší. Ale takhle bychom pokaždé si museli vyřizovat vízum, takže to by mi bylo asi líto, že jakoby ty dveře se tak jako pomyslně zavřou, řekněme, když jako vím, že bych se mohla v podstatě vrátit jakoby, jako turista, ale už by to nemohla být úplně dlouhodobě, takže to je jedna věc, o které taky hodně přemýšlím. Plus se mi líbí to vzdělání jakoby tady. Přijde mi, že celkově vlastně věda je tady na dobré úrovni, jakože co se týká univerzity. No, takže páči sa ti aj Petrohrad, že život v Petrohrade. Ano. Tak poďme sa porozprávať trošku viac o Petrohrade. Vedzte, dievčatá, o vašich obľúbených miestach v Petrohrade, čo radi robíte v Petrohrade, čo sa vám tam najviac páči. Na začiatku povieme plusy, môžeme potom trošku aj minusy nejaké, aké možno vidíte. Tak určitě v centru. Jako nějaké procházky a takhle. Hodně se mi tam líbí, že je tam strašně moc parků, kde se může třeba člověk v létě projít. Ano. To samozřejmě i tady určitě v Moskvě, ale, to nejvíc. Jo, to je hodně fajn. A jinak do toho fitka já teda chodím a samozřejmě se učíme i. Občas. Nejsme tady na výletě, ale na studiu, že? Ano. Nevím, řekla bych, že sport je tady právě, jak už Janča říkala, hodně podporovaný, že tady je spoustu jakoby fitness klubů a tak, takže a je to dostupné cenově, takže jakoby kdokoliv se chce zabývat sportem, tak fakt může prostě se zapsat na tu trenírovku a prostě, že je všechno v pohodě. Potom třeba konkrétně v Petrohradě, já vím, že i v Moskvě, ale v Petrohradě tím, že to je známé jako kulturní hlavní město, kulturná stolice, tak vlastně jakoby tam hodně muzeí, které vlastně si myslím, že stojí za to navštívit, pokud bude člověk v Petrohradě například, jako je Ermitáž nebo třeba Ruské muzeum. Samozřejmě, tam jsem ještě nebyla, že jo. Jo, takže jakoby ty muzea bych řekla a jinak. A divadlo určitě. Divadla, ano, tam je jich spoustu jak tady. Ano. Máš nějaké oblíbené muzea? Určitě Ermitáž. Myslím si, že to stojí za to si navštívit, protože je to taková prostě klasika. A říká se v Petrohradě, že pokud si nebyl v Ermitáži, tak si nebyl v Petrohradě. Já jsem nebyla v Petrohradě tým pádom. Lebo ja som celkovo tam bola iba 2 dní, pred 3 rokmi som iba ešte spravila taký menší výlet, ale nebola som v Ermitáži, žiaľ, takže nebola som v Petrohradě. Bola som v Petergofě. To určitě to se mi velmi páčilo. Když člověk třeba se nějak moc extrémně nezajímá o nějaké ty kulturní věci a nemá rád prostě obrazy a sochy, tak si myslím, že i tak to stojí za to, že i člověka, kterého to nějak nebaví, tak tam najde to svoje, tam toho strašně moc a je to tam fakt hodně pěkné. Presne tak, to ako odporúčam všetkým turistom napríklad, ktorí idú do Moskvy, určite odporúčam veľké divadlo, Большой театр, lebo aj keď sa nezaujímate o divadla, tak každopádne to stojí za to vidieť, lebo neskutočná krásna architektúra, priestory, samotná tá sála, takže to si myslím, že spraví dojem pre každého. Dobre, no a teraz poďme možno o nejaké minusy, čo sa vám nepáči v Petrohrade, čo vám chýba tam. V Petrohradě určitě za mě asi nejhorší počasí. To jsem si ti říkala, ale to tam žijou. Protože, to je známé. Ano, protože tam vlastně v podstatě pořád prší, anebo sněží. A vzhledem k tomu, že tam je hodně jako vlhké počasí skrz to, že tam je vlastně to podnebí takové vlastně podobné jak v Londýně. Akorát tím, že je to Rusko, tak samozřejmě jako větší zima o dost. Hlavně v zimě. Ano, takže tam třeba prší a večer, nebo když mrzne, tak to samozřejmě zamrzne, takže ty vlastně chodíš po ledu. V podstatě nevím, jestli to dají takhle v Moskvě. V podstatě po ledu, jako když máš chodníky a silnice teda ne, ale na chodníkách, že prostě
když No, pojedu. v Moskve sa veľmi, podľa mňa, sa starajú o chodníky, o všetko. Ja mám pocit, že keď napadne niečo na chodník, tak hneď to všetko čistia, takže mi to príde, že v Moskve sa starajú viac o to všetko možno, než v akýchkoľvek iných mestách. Takže... jako ono v Petrohradu uvidíš taky, že se jako snaží to třeba rozbíjet a takhle. A ja som videla minulý rok aj video, že ako nejaký dával reelsko na Instagram, že korčuloval normálne po ceste korčuloval. Áno, videla som to. Это чисто Питер. Сережа на коньках, люди на лошади. Все супер. V létě zase je tam jako teplo, takže to zase jako... Se to vykompenzuje. Ano. Akorát ta 3/4... Jeden měsíc. Jo. 3/4 roku zima, tma, chlad, pršení a potom 1 měsíc v létě sluníčko. Dobre, počasie je to minus, jasné. A pre teba? Souhlasím s tím počasím samozřejmě, jinak teďka je samozřejmě to horší jakoby skrz nějaké ty sankce a tak, mám jakoby na mysli peníze, že třeba teď se to nedá bohužel jako převádět. A to je potom je tak jediný mínus, kromě jako počasí jinak. A tak tiež cestovať domov do Česka. To je taky takové náročnější. Ako inak chodíte domov do Česka? Akým spôsobom? Letáte vlakom, autobusom? Tak teďka skrz to, že jsou zavřené vlastně hranice, tak jezdíme... S Finskem. Ano, s Finskem, tak jezdíme z Petrohradu autobusem do Estonsko, že? Do Estonska. A s tam a potom lítáme vlastně letadlem do Česka. Takže to je taková dvojí cesta, no. Dobre, no a teraz sme s vami v Moskve, tak povedzte vlastne, prečo ste teraz, konečne ste sa rozhodli navštíviť Moskvu po skoro 4 rokoch života v Rusku. Prečo ste tu a aký máte prvý dojem, ako sa vám tu páči teraz? Teraz je november, takže ja si myslím, že november to je najhorší mesiac pre návštevu Moskvy, ale vy ste sa rozhodli práve v novembri. Dobre, tak ale máte na to svoje dôvody? Ano. Tak my jsme původně teda chtěli jako už se dřív strašně jako přes už ty 4 roky vlastně už v prváku, když jsme přijeli, tak jsme se chtěli určitě pojet do hlavního města. Nicméně furt nám to nějak nevycházelo, úplně nějak prostě osud asi nechtěla, aby jsme přijeli, nebo nevím. A teďka jsme tady kvůli mé soutěži. Já jsem tady vlastně soutěžila dneska shodou okolností na mistrovství světa. Wow, super. Takže za Česko, takže wow. Tady reprezentuju Česko, jsem tady jediná Češka byla, myslím, takže... Aha. Pozdravляю, gratuluju, молодец. A jinak jako první dojmy, až na to počasí, teda, který je takový horší dneska, tak se mi zatím Moskva líbí a představovala jsem si teda, protože v Petrohradu slyšíš vždycky, jak prostě, jako co v Moskvě vidět a takhle, že tam není o co stát, ale zatím jsme viděli teda jenom centro, ale musím říct, že se mi jako hodně líbí. Áno. Pěkné město. Petrohrad a Moskva, podľa mňa ľudia sa tak občas súťažia, ako ľudia podľa mňa z Prahy a z Brna. Ano, navzájom, že nejaké také srandičky. Dobre, a pre teba? Mně přijde Moskva taky, je samozřejmě jiná než Petrohrad, jakoby i ta architektura je odlišná, ale nemůžu říct, které město je pěknější, protože každé je úplně jiné. A jinak jediný takový větší rozdíl, řekněme, je, že v Moskvě je všechno takové zrychlené, podle mě, takové trošku chaotičtější, jak je to hlavní město a jak je tu víc lidí, ale jinak my jsme byli vlastně se podívat na Rudém náměstí hlavně, co jsme včera ještě stihli teda, a řekla bych, že jako památky jsou úplně super a jakože fakt pěkné a takové je to, člověk se cítí bezpečně, bych řekla, a v klidu tady, že to není, že by člověk si připadal v nějakém ohrožení nebo něco, že tady je to jako všechno v pohodě. Strašně moc lidí v Česku má právě hrozně předsudky a že by se báli a takhle a dávejte na sebe pozor a všichni se jako ptají a skrz tu bezpečnost hodně. Což já teda taky nemůžu za sebe říct, tady se všechno kontroluje a takhle, ba naopak, já bych se cítila víc nebezpečně třeba u nás jako v Česku, v Praze nebo i klidně tam, kde vlastně bydlím já v tom městě, než tady, protože zaprvé tady je všude moc lidí pořád a všude tě kontrolují, takže tady není prostě šance, že by se tím mělo něco stát, mi přijde. Tak jako cítím se víc bezpečně určitě tady, no. Áno, presne tak, ja sa cítim tiež tu veľmi bezpečné. Mne sa páči napríklad, ja viem, že veľa ľudí
nemajú radi, že všade sú kamery, že veria na rôzne konšpiračné teórie, že kamery, že všetkých sledujú a tak ďalej. Ja práve, že myslím, že naopak, napríklad v Moskve máme tu rôzne telegram kanály o Moskve, že správy a napríklad niekedy vidím, že nejaký blbec kradol niekomu peniaženku v metre, ale hneď ako ten človek, ktorý kradol, ide von z metra, tak hneď ho chytí polícia, lebo na kamerách všetko vidieť a proste to kontrolujú a hneď ho zastavia. Čiže tieto prípady, poprvé ich je veľmi málo a keď sa to už stane, tak to hneď vidieť, preto je to veľmi mám rada, lebo cítim sa aj kvôli tomu, kvôli tým kamerám bezpečné, že čokoľvek sa stane, tak to proste vidíš, kto to spravil, takže je to fajn, to mám ráda. Čo vy myslíte na kamery? Či sa bojíte, že všetko vás kontrolujú? Ne, to bych neřekla, právě jak jsi řekla ohledně bezpečnosti. Je to podle mě docela důležité a právě je díky tomu míň nějakých horších incidentů. Nebo že člověk prostě se nemusí bát. Áno, presne tak. Dobre, no a na záver by som sa vás chcela spýtať o nejaké odporúčania, no napríklad pre ľudí, ktorí idú prvýkrát navštíviť Petrohrad, čo by ste im odporúčili vidieť, máte nejaké rady, tipy, triky. V začiatku môžem povedať nejaké odporúčania pre turistov všeobecne a potom možno pre študentov, ktorí sa učia po rusky. Řekla určitě si projít Nevský prospekt, protože to je hlavní ulice vlastně. A potom samozřejmě Palácové náměstí, Dvorcová plošeď. Podívat se na ty hlavní památky, Izákijevský sabor, potom tam chrám Spásna kraví, určitě zajít do Ermitáže a pokud by měl člověk více času, tak určitě se jet podívat za město, například právě do Petěrgofu nebo do Carska Vasila, na Jekatěrinský palác se podívat, protože je vlastně Petrohrad tím taky známý. I když je to za Petrohradem ve městě Puškin, tak jakoby počítá se to, že to je jakoby Petrohrad. Podle mě důležité, nebo ne důležité navštívit, ale člověk uvidí jakoby ty carské rezidence vlastně, které jakoby dřív byly. Super. Takže na budúce, keď prídem do Petrohradu, spravíme nejaké video s pamiatkami Petrohradu. A nejaké odporúčania pre študentov, ktorí sa učia po rusky, ktorí sa pripravujú na nejaké skúšky, ktorí si chcú zlepšiť ruštinu. Aké máte odporúčanie? Tak první asi určitě chodit na tvoje lekce. Ja som nepredplácala. Áno, superruštinu.com, čakám vás na lekci. Aby se určitě naučili dobře a jinak já bych řekla hlavně se nebát jako mluvit, protože i přesto, že třeba strašně moc lidí slyší ten přízvuk, tak oni jsou takový, že ti rádi pomůžou a mluví na tebe pomalu a že se vcítí do tebe, že mi přijde, že třeba u nás v Česku, když někoho zastavíš třeba a že něco hledáš, tak je to takové, že většina lidí ti řekne, že neví a odejde, nebo se na tebe ani nepodívá a tady, když něco hledáš, tak ty lidi jsou ochotní ti pomoct, navigovat je, dokonce jít s tebou a hledat třeba s tebou nějaký to místo jako dohromady, i když nevíjou, takže se nebát určitě mluvit. Oni se s tebou rádi popovídají, oni jsou taky takový hodně. Pokud by někdo chtěl jít studovat do Ruska, na nějakou ruskou univerzitu, tak se nebát té ruštiny, protože to samotné studium hodně tě posune nahoru. Skrz i to, že vlastně ty kolem sebe uslyšíš jenom ruštinu, vlastně na univerzitě mluvíš taky rusky, tady málo kdo umí anglicky, takže jako fakt tu ruštinu musíš v podstatě používat. Že já znám spoustu i cizinců, kteří třeba u nás v Česku, kteří prostě víjou, že se můžou opřít o tu angličtinu, tak prostě spíš mluví anglicky. I když mluví třeba rusky a anglicky, tak prostě víc budou s tebou mluvit anglicky, protože té ruštiny se budou bát. A naopak tady, jak vlastně musíš mluvit rusky, tak díky tomu se to můžeš i zlepšit, no. Mluvit. Prostě určitě. I když s chybama. Já třeba se bavím se spoustu cizincema, kteří mají spoustu gramatických chyb, ale prostě vždycky tomu člověku budeš rozumět, i když mají třeba chybu v pádu nebo nějaké skloňování a tak prostě já vím, že je to cizinec, já jsem taky cizinka, takže prostě nemám úplně perfektní ruštinu, ale tím, jak prostě mluvíš a slyšíš to kolem sebe. Tak... Ale teraz po 4 rokoch máš perfektní, takže... Ale tak je to lepší, asi takže na začátku. Je, fakt, super. Souhlasím určitě se vším, co řekla Janča. Je to fakt důležité mluvit. Dobre, dievčatá, tak ďakujem vám veľmi pekne za rozhovor. Rada som vás videla a prajem vám všetko najlepšie v magisterskom štúdiu alebo na vystúplenie sportívnych. Spasiba. Ďakujeme za pozvání. Ak sa vám náš rozhovor páčil, nezabudnite podporiť kanál lajkom, taktiež budeme radi vidieť vaše komentáre. S vami bola Jana a Irén. Всем пока-пока. Ahojte. Пока.